Miko! Miko Dandy! O co ti jde? Ráda bych mluvila s tím mužem na konci. Ten s černým kloboukem. Hej! Ta paní chce mluvit s tím chlápkem v černým klobouku. Hej, ty tam! Ty v tom klobouku! Ta paní na konci s tebou chce mluvit. A co mi chce? A co mu chce? A co mu chcete? Řekněte mu, ať nikam nejezdí. Nevezmu si Richarda. Ať nikam nejezdí. Neveme si Richarda. Nejezdí. Nevemu si Richarda. Proč ne? Já nevím. Proč ne? Proč ne? Řekněte mu, že ho miluju. Já tě miluju! Já tě miluju! Já tě miluju! Miluju tě! Miluji. No? Řekni, já jí to řeknu sám, jdu tam! Pojďte tam! Pojďte tam! Dovolíte? Nejde to, jsme tu jako sardinky. No, vezmu to horem.